Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2. Ano, samozřejmě jsem tady já, Lukas. Každopádně minule jsme tady zničili v chrámu Kary, v našem hlavním městě, tak na nás zaútočila armáda, že jo, nepřátelská tady, jak máme vždycky to nepřátelství, jo. A já jsem nějak nepochopil, nebo respektive prostě nějak jsem si neuvědomil to, že když oni na mě zaútočí tady na ten chrám Kary, tak přes tady ten přístav vedou úplně všechny obchody, co já vlastně doposud mám, že jo, což je z obchodu nějakých 18 200 peněz. A oni tím, čímž to pádem na mě zaútočili, nebo respektive obléhali mě město, jo, takže do toho města nemohli jít žádné vozíky, kámo, prostě tady s vlnou, já nevím, s různýma věcma a tak, chápeš? Tak prostě, že jo, minus 18 litrů a s tím, že máme teďka příjem do plusu 187, jo, výborná práce, tak to nebylo jako dvakrát nejlepší, že jo, s náma, takže jsme na ně museli zaútočit. Byla to jako nejvíc těžká bitva, no nejvíc těžká bitva, chápeš, prostě byla to hodně těžká bitva, takže to byla hodně těžká bitva. No a jako tak, no, takže teďka, co my musíme tady udělat, tak chceme samozřejmě s Markusem, tady samozvancem Markus Wolfhard, tak zaútočit na samotný Nagarond a zabrat si tím Nagarond, ano, dává to logiku, když útočíme na Nagarond, tak si potom obsadíme Nagarond. Já si myslím, že na Garant, okej, okay, takže toho si určitě obsadíme. Jednak tady z druhého směru jsme tady zabrali minule oltář na prosté temnoty. A samozřejmě minule, že jo, hlavní věc, co jsme tady udělali, tak jsme konfederovali tady vlastně říši, Franzovu říši, který tady někde ho najdu, jo, tady Franz. Tak samozřejmě jsme konfederovali tady tu říši a zebrali jsme si ju pod svoje křídlo, takže je teďka naše, ano. Takže Markus, ten Franz, který nás vyslal tady na expedici, tak už jsme ho teďka si podmanili a je vlastně v podstatě pod náma, takže tak. Každopádně Ian Glatschinzer, to je přesně to jméno, co jsem chtěl vyslovovat 10krát po sobě, tak ho tady dáme do Steingardu. Kámo, co ty tady máš? Upír. Velice pěkné. Každopádně jo, já bych asi začal tím, že dáme další tah, protože já vlastně, tak jak jsem skončil, tak jsem tady ze vším skoro potáhl, jasný. Agenty máme všechny, přesýpačky, máme dokonce 900 peněz do plusu, což je, wow, kámo, trošičku kusánky, ale to se vsákne. No a já jsem zvědavý, co tady ta armáda toho chaosu, že jo, ta je tady pořád poslední. A my teďka tady máme trošku poškozenou samozřejmě tu armádu, protože se to prostě nějak nepovedlo, protože jsme měli peníze do mínusu. Ale mu to tady taky chcípá, takže, protože tady jsou zase bažiny, jo. V bažinatém území prostě chcípá každá armáda, myslím, že až na ty specialisty, prostě na ty ještěry, jasné. Takže tak, dobrý, pojďme asi na další tah a budeme okecávat to až potom zase, takže pojďme na to. Ale, oj, Xl, kámo, my tady na něho zaútočili, kluci jední ušatí. Tady ti obří, velcí, hnusní a další různé přívlastky. Pojďme to nějak zkusit vybohovat, jo. Já jak vidím, kámo, co oni tady všechno mají, tak to zase bude totální peklo to vůbec vybohovat. My tady vůbec nemáme střelce. Já jsem tady asi spal, kámo, když jsem tady nabíral tu armádu. No pojďme to zkusit nějak, no. Nic nám nezbývá, jdem na to. Tak jo, dámy a pánové, každopádně pojďme tak nějak zahájit bitvu. Máme tady docela dost velkou přesilovku, jo. Na jednotky máme dvojnásobně víc, ale oni samozřejmě tady jeden ten obr vydá tak za 10 jednotek. No a my, co my teďka chceme, tak je střílet instantně po tady tomhle s tom kanonádu. Jo, protože tady to pekelné dělo, jak dobře všichni víme, tak je prostě opravdu pekelné. A nemůžeme si dovolit prostě cokoliv, aby jo, prostě střílelo, jo. Tady, oni to tady kryjou 4 trpajzlíci, jo, nebo dokonce 3 jenom, takže tady stačí sejmout jednoho a oni o tom myslím utečou. Ale i tak to je otravné, že? Tak teďka nám napálili tady třeba do velkých mečů a jako vidíte, co z nich zbylo, že? To je bomba. No, tady na druhé straně jsem dal, samozřejmě střílí turety, střílí a i tady ostatní. Tady máme ty střelce, se jmenujou střelci, no, střelci z pušek klasicky. Tady se možná dostanou, takže jsem tady dal samozřejmě jízdu. No a jo, tady už to vypadá, že jsme jednou zasáhli.
Vypadá to, že jsme tady jednoho zasáhli, ale nic mu to nějak neudělalo. Tady samozřejmě jdou vyvolení a jdou tady vyvolení oboruční zbraně. Takže jsem hrozně zvědavý, jak se nám proti ním bude prostě bojovat, že? A bude se nám bojovat velice skvostně, bych si tak typl. Tak jo, říjský generál sem, tak je dobře. Tak, branka 20%, tak je dobře. To je pohoda. Toto pohoda není, protože nám tady lezou na hradby a brzo to tady dostanou. Takže pojďme dolů pod hradby. Pojďme tady nabejtit, jakože kámo, pojď, my se vzdáváme, my jdeme dolů z hradeb. A mezi tím do nich najede tady totální jízda, jo, takže to by mohlo klapnout. Tak, jsme tady na to. No, ty vole, kámo, ti vyvolení, to si děláte, prdelka, že? Kámo, taká sekírka. No, tak to je velice pěkné. To je velice pěkná sekírka, že? Tak jo. Jak se vám daří, kluci, co? Jde to? Žádnou magii tady bohužel nemáme. Tak, tady stále zešli z hradeb. Což nám dává jistou příležitost na ně zaútočit koněma, jo. Jsou válečníci chaosu, oni tady... Ne, kámo, oni zaberou branku. Oni zaberou branku. Kontrola. Ovládám maršála. Ty krvávo, my jsme úplně zahodili do stěny. To je velice kvalitní prácička. Tak, paráda. Jak jsme na tom tady. 81% zničení, 66% zničení. To na tom ještě není tak zlé. Dělo už není aktivní, což je paráda. Tady ti vyvolení docela dostávají bídu. Protože tady mám svého kapitána. Tady máme ještě jednu jednotku, která vůbec nic nedělá zatím, takže tady pomůžeme, tady doleva. No a střelci a tady ti to, tak půjdou sem takhle. Tak, branka je volná, což znamená, že tady mají vozítka nějaké, tady jsme je totálně rozdrtili. Co mi velice líbí, říští rytíři udělali to, co měli. A... Kámo, já jsem si jenom otočil, ty vole, a oni už prostě tady se jim nelíbím, jo. Tady ti trolové nemají žádnou zbroj, ale mají regeneraci. Dobré, branka je proražená, což vlastně není dobré. Kolik jim zbylo těch noskárských trolů? Do prdele práce. Kámo. Tak ten si tady prošel, tady je druhý. Tož to bude, vole, ještě velká paráda. To bude velká bitva toto. Vy běžte sem, jsem řekl, tady, víte, co je to tady? Tak jo, pojďte sem. No, pojďme tady mu zabít tady toho generála. Jak to vypadá tady z tohoto směru? Jo, tady jde noskárský obr. To tady zničit, kámo. Ty jezdce a všechny tady ty havěti, co my tady máme. Dobře, utečte. Utečte, koníčci, moji drazí. Milovaní. Tak, paráda, kámo, teď jsem viděl ten zásah, jak jsi mu to tam úplně na... úplně šťavnatě jsi mu to tam, kámo, nasadil. To bylo velice pěkné. Tak jo, tady to vypadá, že asi pravděpodobně dostaneme bídu. Pojď, kámo, s těma koněma, pojď. Pojď, ujíždíme. Paráda, zemřela mu hlavní postava. Všiml jsem si toho. Nebojte se nic. Tak jo, tady střílejte po tom obrovi, please. Tady už to taky utíká, perfektní. A mi se nelíbí, že nám tady zabírají hlavní body, jo. Už nám zbývá fakt jako pár těch věcí. A nemáme to. Tak, tady je to dobrý, tady to všechno, to tady zničte, všechno. Všechno, tak je dobře. Pojďme dolů. Tak, co ty naše koně tady? Ježišmarja, ty dostali bídu. Oh my god. Tak jo, kámo, na tady tohoto obra se zaměřte. Tak, pohodička. Utvoříme formaci a půjdeme na hlavní bod, kámo. Oni ho budou držet hlava, ne hlava. Ale to nám vůbec nevadí.
Tak jo, pojďme. Pojďme hoši, pojďme to tam zničit všechno. Tak, koně jsou už mrtvé. Bohužel. Tak jo, pojďme vás přesunout sem, tady už nikdo není. Tak a oni nás samozřejmě nebudou chtít pustit na ten bod, protože větší část... Wow, pěkně jsme dostali, pěkně nás tady zahodili. Nám stačí sejmout mu tady ještě jednoho nebo dva ty obry a prostě půjdou. Tak, tady jsem si vůbec nevšiml, že tady mají tady to vozítko. Takže pojďme, střílejte. Paráda. Paráda, ztratili morálku, dámy a pánové, je to naše, je to naše. My jsme tady vyndali eso z rukávu a je to prostě naše, paráda. Parádička, to mě dělá velkou radost. Tak jo, tady hodíme, takhle tak všechny je tady rozmístíme a já to jdu tady rozstřílet úplně na sračky ty obry. Takže ti obrové jako to, když vám naletí do něčeho, tak to jako se s váma nepáře. Tak jo, paráda. Stůjte, zamířit, zacílit, fire! Dobrý, střílite ale úplně mimo, kámo, já bych chtěl sestřelit tady tohoto obra. Zamířit, zacílit, fire! Možná zamířit a zacílit je to samé, že? Ale mě to nevadí. Tak, tady vám utíká ten obr, takže pojďme tady někde takhle. A samozřejmě zabijeme toho druhého. Já se vám ozvu, jakmile to tady tak nějak dokončíme. Vás tady tímhle s tím nechci nudit, ale... Chtěl bych ho co nejrychleji zodělat tady. Ještě umře, no a dívej se, je dole. Kámo, neumře, jo, umře, paráda. Ty jsi zasekl vozík. A pohodička, dobrý. Ozvu se vám, jakmile to tady dokončím. Tak jo, dnešní díle znám začíná velice, ne překvapivým vítězstvím, ale jako docela dobrým vítězstvím, musím říct, protože... Viděli jste na začátku ten bar, jak to tam bylo, že prostě fakt jako jsme měli ten bar úplně k ničemu, jo. A teďka jako se tady držíme. Tak, tady je přivolávač smrti ještě další. Jasný, on znova možná půjde zaútočit na něco. Ne, nepůjde, je to dobrý. Je to dobrý, on tady má ještě agenta. Harald Horsman, výborná práce. Tak jo, máme tady nájezd na... Haggraef, jak si to mohli vůbec dovolit, jo, to je zase tady ta Vanquish, tady ta zhasínačka životu. Tak to ne, takhle tak by to nešlo. Tak, Markusi, pojď tady ulovit nějaké temné elfy, prosím tě. Pojď tady ulovit temné elfy, anebo respektive, budu rád, když jim ulovíš celé hlavní město. Tak, Owen Diecer, první level, nechci. Mě tak nějak nezajímá. Tak, teďka se tady přesuneme na čaroděje Yasu. A tady Wolfrika Fensburgera, jo, takže to je on. Tak, dáme si tady Singmarovou ochranu. Super. Tak, a my se přesuneme zde. My tady stejně umíráme, jo. Nám to nevíde, co? Nevíde, nevadí. Nevadí, nedá se nic dělat. My tady můžeme zaútočit na tady tu slečnu. Kámo, a... My můžeme ukončit se samotným Markusem, ale já to dělat nebudu. My bychom zabili třeba tady tu slečnu. Ale ten drák, co tam je, a tady ti další prostě zbyteční lidi, tak bychom... Zbytečně bychom přišli prostě o jednotky, nebudu to nějak dál okecávat. Tak, kde máme level? Jo, na tobě tady máme level, takže dáme ti zvyzveného veterána. Tak, a proč nám tady umírají jednotky? Protože stojíte v bažinách, viď? Ne, tady je chaos vysoký. Aha. Tady je vysoký chaos. No, tak to dává taky docela rozum, že? To dává taky docela rozum. Tak, okej. Okay. Hansvojn Pupilscheid tady dá svoje jednotky Olegovi. Dáš tady mu tady ten tank, tady tyhle sty. Tak, super. A sám půjdeš tady má. Tak dobře. Kámo, jak to tady narostlo, tak to vůbec, musíme to trošičku snížit, dáme tady Singmarovku. Máme teďka peníze na útratu, takže to je super. A jo, tuto armádu můžeme dát do značek prastarých. Kámo, on musí mít takový randál tady těch příkazů, jo, co on tady má. On tady má, kámo, 14, 15, 16. 16... prostě bodů na chaos, jo. To je docela mazec.
Tak, já jsem minule zapomněl pohnout tady s Vasily Vardófem, za což se teda velice omluvuju. Ale prostě zapomněl jsem. Tak, tady je Dagrakův konec. Tady to příští tah, to tady zabereme, tady tu Kalkaldru. No a jo, tady tohle město bychom mohli určitě vylepšit. Stejně tak tady bychom mohli udělat hradby a... my nemáme peníze, kámo, to se mi hodně dlouho nestalo. Já si myslím, kámo, že ti temní elfy už budou potom vyřízení. Jakmile zabereme ten Nagarond, který jim vydělává tady úplně randál peněz a všeho. Tak to bude úplně nejvíc v pohodě. Tak jo, co my ti zničíme? My bychom ti veřejný pořádek, ne, to ne. Ale my nemáme peníze vlastně, takže nezničíme vůbec nic. Nevadí, tady naverbuješ Malakita, nebo kde máš toho Malakita, kámo? Já chci sundat Malakita v souboji 1v1 vs Malakus, kámo, to jako prostě musí být, že? Tak, tady, já jsem minule říkal, že tady ty lesní elfy, tady ten laureanský les si chceme zabrátit, protože, jak jsem už tady ukazoval, tak když se tady podíváte na tu minimapku, co my tady máme vpravo nahoře, tak tady ten zelený flíček se mi tam nelíbí. To je prostě jak když jdete do školy a máte prostě přímo mezi očima, kámo, takového bílého jebáka, že prostě to vypadá nějak kdyby, nevím. Tak jo, kámo, mně se líbí to moje přirovnání vždycky, to je síla. Tuhý kořínek, jo. Nebudeme nikoho požadovat o pomoc, aby se s náma ještě nerozsoudili. Tak, parádička. Zranění způsobené zbraní. Tady máme rychlost, to dáme určitě tobě, Franzi. Dáme ti zranění způsobené zbraní, tak dáme asi pravděpodobně nějakému říšskému generálovi. Dáme tady obklíčení a přivedeme si tady zbytek jednotek, že jo, protože my tam teďka máme samotného tady. Tady tohoto Franka, tak jo. Teďka, když na to zaútočím, tak máme jednu, druhou a třetí tam pořád není, jo. Třetí tam pořád není, to je ta největší armáda. Hej, kámo, proč to nemůžu tady dlen zdát? Hej, tady pojď, no tak, super. Tak, teďka by tam už měla být, paráda. Paráda, takže co vy tady máte, ukaž to, vy tady máte stromáky, máte tady dost dobré jízdy, jako jo. To musím říct, že ti jízdní střelci jsou fakt jako super. Jeden stromák, ten je overpowered, úplně obrana, útok, všechny tady ty věci. To je prostě hodně dobré. Tady je nějaké trnité sestry a hodně dobré střelectvo, oni můžou střílet na 209 metrů, jo. To nesmíte zapomínat, že prostě to střelectvo jejich je fakt jako hrozně silné. Každopádně my buď můžeme nechat, ať oni útočí na nás, anebo zaútočíme my na ně. Já se chci podívat, o co my vlastně bojujeme, jestli tam bude... Jo, takhle, my nemáme vůbec žádnou oblast, jo. Dobře, co je tady tohle? Hraničáři z divokého hvozdu. Vedení 107, takže ti nezdrhnou jenom tak. A potom tady mají nějaké tady ty střelné týpky. Specialisté na hybridní zbraně, mistr přepadu, takže oni nebudou vůbec vidět. Oni budou prostě střílet a já je neuvidím. Což je docela jako na prd, že? A takovýchto jednotek tady mají fakt jako dost. No nic, můžem to asi zkusit vybojovat. My tady máme nějaké dělostřelectvo na jako docela velkou dálku. Máme tady toho čaroděje Jasu. Máme tady pěchoty s kladivem a hlavně tady máme Franze. Já, když jsem za něho hrával, tak byl jako hrozně dobrý. Otázka je proti tady těmto, že? Oni tady mají kolikátka tady tohle, to je level, to je 12. Ona tady má elfího oře. No, zkusíme to, uvidíme. Pojďme na to. Tak jo, dámy a pánové, každopádně pojďme tak nějak zahájit bitvu. Já tady mám samozřejmě dané nějaké jednotky, já jsem to tady jenom tak našvihal, protože nám samozřejmě tady přijdou ohromné posily. No a jak si můžeme všimnout, tak oni tady mají, že jo, tady mají všechny ty elfíčky, kámo, tady prostě, že jo, ty jezdce paseky, kámo, ti mají fakt dobře. Tady ty sestry, trnité, hochu, tak to je mega mazec, ti mají fakt dobře. Fakt vypadají dobře, fakt se mi to líbí a... fakt jako úplně všechno, takže tak. Dobrý, my si dáme všechny jednotky sem přesunout, že jo? A pohoda. Tak. My s nima nemůžeme bojovat v lese, to je asi všem jasné, že jo? Když jsou to pánové lesa, vole, a takové tady ty jednotky.
útok, jakoby asi všem došlo, že jo, že nemůžeme bojovat s nima v lese. Takže tak. Každopádně. Já si tady pospřehazu, my tady máme základní jednotky, jo. Já nechápu, jak tady s tím mohl někdo bojovat vůbec. Ta armáda je totálně na toto slabá, jo. Tak, armádu tady bychom měli tak nějak. Já to tady si seřadím, protože bojovat s gulášem v inventářu je prostě špatné. Tak, jako není vůbec nic moc. Tak, to jsou všichni teda, jo, tady tohle sto. Dobře. Dobře, budeme-li usuzovat, že tohle sto je teda všechno. Tady máme samozřejmě ještě velké meče. Tak jo, tady budeme mít teda malé meče. Někde tady bych to viděl, že je půlka. Že jo, zhruba. Tak to tady nasmíkáme. Tady máme tady ty Fagelandy nebo tak něco. Tak, dáme vás takhle tak do jedné linie. Pozor, tady jedou kámo jezdci. Such interested one. Tak jo. Dobrý, za vás dáme samozřejmě kopíjeníky, kdybyste nás chtěli obět, protože oni budou mít fakt jako taky hodně koní. Oni mají hlavně hodně dostřelu, jo. Aby si člověk řekl, wow, teďka tady po nás dali nějaký speciální šíp, že jo. Ten, co může vlastně naše Kalara. To je taky vlastně proti elfům. No a my máme magiča, což teda znamená, na jakou dálku můžeme tohle dávat? Na 250 metrů. Okej, to by šlo. Máme tady dva kapitány na koních, máme tady dva týpky se Singmarovým kladivem, arcilektory. Jo, a na všech bychom si měli tady vypnout distanční režim, krom samozřejmě tady těch koní, že jo, na těch to všechno potřebujeme. Takže tak, já dám tady týpky. A pohoda. Tak, tady ten velký kanon může střílet už za chvíli, takže my fakt nesmíme prostě cokoliv podcenit, on se tady drží s nima na zpátečce, tady ty trnité sestry a toto tak jdou vstříc osudu. Takže uvidíme, já to samozřejmě trošičku asi zrychlím, ať je máme co nejrychleji do střelu. Takže tak. No a jo, tady dáme jednoho kapitána, tady dáme ty týpky se Singmarovým kladivem někde do předních linií. Koně schováme samozřejmě, tak jak jsem říkal, už do lesa. Ukaž toho magiča, kámo. Ty vole, takovej šohaj. Pěkně, vole, pěkně. Tak jo, paráda. My jediní střelci, kteří tady jsou dobří, tak jsou tady ti lovci naši, ti mají 160 metrů. A jeho typci na koních mají 150, no tak to je, vole, jako to je jízda, jako. Tomu říkám kurňa jízda. Tak jo, ustřílíme. Doufám, že ustřílíme. Tak jo, pošli to do něj tady. Tak, za chvíli bude Hellblaster Voligan k dispozici. Takže to pošleme pravděpodobně tady do trnitých sester, protože trnité sestry. A nebo dáme to tady do těch jezdců paseky, jo. Tak jo, pojďme. Bum bum bum, teďka jsem slyšel 3 rány. Kámo, oni už můžou střílet, no tak to si děláš srandu. Tak jo, ty tady vyšly prosím ty 3 paprsky takhle. Dobře. Kopíníky dopředu. Wow, dívejte se na ty hovátka, oni tady použili aj strážce cest. No tak to je super, to rád slyším, takže armáda dopředu. Oni nás budou se snažit jenom odstřelovat, že jo. A máte tady aj jednoho, co já bych rád velice sundal, že jo. Takže vememe naše kapitány, vememe naši jízdu a jdeme to tady jako ukončit, pojďme. Tak, paráda. Utíkáte sice rychle, ale Franz jako umí střílet aj za... Nebo střílet, ono mi všechno, jo. Tak, tady jdeme sundat tady ty stopaře, ty vole, ty tady jeden, druhý, kámo. Ty určitě tady sundáme, jako tady je třetí, čtvrtý, ty vole, 4 stopaři, jo, tady. To jako mi tady nikdo srát nebude. Tak, pohoda. Tak, ti to půjdou sem, do tady tomto. Tak, běžte zabít tady kam úplně všecky. Tak je dobře.
Zaklikneme. Tak, dobrý, to by šlo. Pojď kámo, zabij toho stopaře. Kámo, ten týpek mi přijde, jak kdyby ztratil úplně všechny dobré vlastnosti, co vůbec měl, jo, protože on byl úplně perfektní a teďka jako vůbec perfektní není, jo. Tady sice jako do mě tady jako hodně střílí, jo, ale jako aj tak. Tak pojď kámo, pojď. Nice, pěkně kámo, to bylo perfektní, tak jo, vy dva si smrsněte tady na nich. A já tady asi stáhnu armádu, samozřejmě i tebe, tak a vás tady stáhnu do zádě. Hellblaster Voligan bude střílet po těch koních. Kolik jsme mu těch stopařů zabili, tady je ještě jeden, ne? Ne, jo, ještě jeden je tady. Tak, ti kapitáni tady musí jít zabít tady tohoto stopaře, tak pojďme. Stáhneme armádu, tady toto je co? Hluboký hvost, tady je ještě jeden. Tak jo, pojďme ho tady zabít. Jedna rána, boom, nádherná práce, stopaře dole, což znamená morálka dolů pro všechny. Tak jo, tady ten stopař to asi nedá. Tak pojď kámo. Dej mu ránu, dej mu totální ránu, pěkně, a ještě jednu tam zvládneš dát. Výborná práce, a teďka jeď jako dušu. Tak, super, takže tady se řadíme takhle tak. Toto jízdu, Voligan, tebe. Tak, Voligan, prosím tě, bude střílet tady po, samozřejmě po tom hlavním hrdinovi. Později. Tak jo, oni tady používají pořád ty střelce, jo, ať vidíte, že oni mají fakt jako dostřel na docela velkou dálku. To se nezdá. Mně tady hlavně chybí prostě můj oblíbený magič, že? Tak jo, dobře. Nebo magické střely. Pěkně. Jste jako odolali těm střelám, nebo co to bylo? Ty kráso, vy jste se tady zase zobrazili, tak to vůbec. Tvaro, to si děláte prdel, ti střelci kámo neumírají. Ti střelci neumírají, co to je? Co to je? Umírejte. Kámo, kolik máte ještě munice, to snad ani není možné, kolik mají munice. Já tady do sebe zbytečně nechávám střílet, protože prostě už tady nemám ty jednotky na to, aby jsem si tady mohl dovolit na ně jakkoliv zaútočit. Dívejte se na to, jo. Já tady prostě už nemám jednotky. Já mám 600 jednotek a stejně mám nic, jo. Tak jo, nám tady ještě přišly ty hinské luminárky. Teďka se tak na to dívám. Tak jo, vypalte proti tady tomuto zloduchovi. Tak, paráda. Jsme tady vlastně nemohli dát celou armádu, protože jednoduše se sem nevleze na to bojiště. Tak jo, já vás dám tady, ty koně, dám určitě do lesa. Tak, tady si zakliknu všechny svoje jednotky a pošlu vás dopředu, jakmile to bude možné. Tak, vy hoši ujíždějte s těma hinskýma luminárkama, kolik máte rychlost? Máte rychlost? Padé, to byste měli ujet úplně v klidu. Tak jo, pozastavíme to a dáme tady útok dopředu. Vy se stáhněte, kluci, nevím, co tady děláte, sakra. Tak, a tady je docela dost střelectva, ale mohli bychom mu zabít hlavní postavu, když nějak šikovně obletíme. Tak, ty pojď sem. Tady pošli tady ty speciální svoje kouzlíška. Tak je dobře. Tak, paráda. Tady zaútočte na tyto týpky. Tak, vy se taky stahujte. To by mohlo fungovat. Tak, super. Dobrý, magič. Kolik jsi mu ubral? Docela málo. Víc než bych čekal, no jako...
se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tak, obviníme tady stromy, kámo, prostě ty za to můžeš, jo. Ty za to můžeš. A pohoda, dobrý. Tak, prosím tě. Hellblaster Voligan, instantně, vole, ten už nemá munici, jo. Ne, ten je zase zničený, kámo, tady. Ježiši Maria. Tak to je peklo. Tak to je peklo. Tak, pojďte sem. Ty tady prosím tě vypal po tady tomhle s tom Shohajovi. Tak a kolik tady máte ještě? Pojďme na toho pána z paseky. Já to chci vyzkoušet, kámo, jestli ho ten Franz, kámo, dá. On tam má ale hodně střelectva, já to nemůžu udělat, já se toho bojím. Nám to tady teda taky bliká. Mu taky. Nám to tady bliká, mu to tady bliká. Pojďme vystřelit s hinskýma luminárkama. Jeden bude v pohodě stačit. Jeden bude v pohodě stačit, ten druhý. Tak pojď, kámo, pojď, tref se. Tak pojď, speciální paprsek. Bum, nádherná práce, odpálený úplně na hovna. To bylo veliká parádička, tak nabíjíme. Výborně, výborně. Tak jo, vy se stáhněte se, vy se stahujte. Tak jo, kde máme ten obří strom, kámo? Tady máme ještě samozřejmě další střelce. To jsme prostě dobrý. Tak jo, střílej sem. Tak, kámo, já jsem ani nevěřil, že ty hinské luminárky jsou tak aktivní, když nestřílíte zrovna do něčeho, co... Tak, tady aktivujeme toto. Tady aktivujeme tu amintokovou síť. Kámo, je to naše, ty vole, no tak to čumím. To čumím, dámy a pánové, tady tohle jsem nečekal. Tady tohle jsem teda nečekal, protože něco takového vyhrát, tak to jako mazec. Mazec jak svině. Parádní práce. Ozvu se vám, to tady tak nějak dokončím, jo? Tak jo, máme tady samozřejmě vítězstvíčko. Máme tady Pyrhovo vítězstvíčko. Ještě mu samozřejmě tam něco zbylo, to jsem nestihl nějak dokilovat. Nám teda tady zemřel James Roxburger a zemřel nám tady James Merrier, jo. Nedá se nic dělat, prostě obětovali jsme, aby jsme tady zabili ty lovce, protože myslím si, že bez toho bychom to nevyhráli. A musím říct, že opravdu měli tuhý kořínek, ano, přesně tak. No a my samozřejmě to obsadíme, protože to určitě chceme, zničili jsme tu frakci. Zabit a samozřejmě nějací naši, no. Jako teďka už se to nehraje tak jednoduše, tak jak bych si myslel. Navíc, když tady máte na tom Franzovi od začátku dělané tady tyto, prostě co to je, vole, to tady nemůže být. A on navíc vždycky dává body, třeba tady dal body do Válečného oře 1, potom tady 3 do Císařského Pegase a potom tady dal ještě do toho Smrti drápa, jo, což je 5 bodů, kámo, úplně utracených jako do hajzlu. Takže to mezi tím tady mohl mít, kámo, tady tyto úplně všechny tady ty věci. Nicméně, jo, nedalo nám to teda ani level za tady císaře našeho. Ale, jako stává se, víš co. Já nevím, jestli to nejde nějak prodat ty zvířata, ale nejde, asi nejde. My tady máme stříbrná unikátní pečeť. Máme tady Ghas Maras, jo, což je nějaká speciální taky unikátní zbraň na tom Franzovi. Karl Franz. A my mu tady můžeme dát možná nějaké lepší něco, ne? On tady má očarovaný štít, obrana v boji zblízka. My mu tady můžeme dát ochranné kouzlo. Není nic dobrýho. Tak, velitelská koruna, já bych chtěl hrozně. Kdyby si tady mohl vzít tady ten léčivý lektvar, ten má Heinz Pupil Shield, takže to dáme tady určitě tady tomuto, to jako mě vůbec nezajímá. Ten lektvar musí mít, když tam nemáme ani toho magiče. No a jako ztráty jsou docela slušné, no ne, že ne? Jo, a můžeme tady cokoliv udělat. Můžeme tady Laureonský les, neposkvrnění, diplomatické vztahy s říšemi lesních elfů. No dobrý, no. Takže to si tady určitě postavíme. No a můžeme tady vlastně stavět úplně normální věci, no. Což je teda super. Tak, počet stavebních pozic 5, takže 2, 4, 5. Dobrý, takže nebudeme moc využívat celý ten les, protože nejsme elfové, že jo, neumíme lozit po stromech a tak. Každopádně, my jsme tady, kámo, z této armády jsme tady ještě nevyužili půlku, jo. No tak to je mazec. Okay. Já jsem zvažoval, že já tady trošičku vyboostuju Markusovu armádu, jo, teda Markusovu, císařovu armádu.
Protože jako tady ty jednotky, co tady jsou, tak to je jako docela zábavné. Nic, tady dáme rozpustit. Tebe dáme pryč, tebe nechci. Tak a tady, tady jdeme teďka s tebou sem. Ty to tady vůbec nechci, takhle. Tady máme ty hellblastery a toto. Tak. Určitě tam místo střelců dáme lovce. Tak je dobře. No a jo, chtělo by to nějakou jízdu. A ještě ti tady dáme tady tyto franky. Toto dáme do pryč, kámo, také hovna tady. Ty ve mně nebudeš to jako vůbec. Tak, máme to trošičku seřazené, máme tady čaroděje světla teda, lovce čarodějnic a toho, císaře, a ještě bychom ti tady mohli dát i víc teda střelců, anebo to doplníme takto. No, perfektní, máme tam jedny halapartníky, nějakou jízdu malou a toto, kámo, co to je? Tady ty armády, co on tady má, prostě to jako, to mi nedává jako moc rozumno, ale jako, chápeš no, nějak si s tím musel vystačit, takže tak. OK, tady jsme teda postavili tady ten Laureonský les, což je teda neposkvrnění a hlavně nám to tady dává produkci léčivých rostlin, to my určitě chceme. No a my bychom tady potřebovali postavit nálevnu nebo něco takového, že? Takže tak. Tak, tady je naše hlavní město, tady říše, kámo, ti tady jedou, ti tady mají parní tank k dispozici a prostě nepostaví si tam nějaký, nebo oni měli postavený, ale měli to tak, že já bych musel z příjmu prodat tak půlku, abych si to mohl dovolit. Tak, tebe dáme tady na sever, já jsem se chtěl podívat, co je tady v tom Talabheimu. No uvidíme, Tak tam zajdeme tady s touhle s tou postavou to zabrat, že jo, tady s tím Alaric Pukamerem, nebo tak nějak. No a jo, tady to vypadá, že se tady chystají upíři na mě zaútočit a já tady nemám ani hradby tady v té provincii, což je teda super. Okej, co to je, jo, tady je čaroděj, toto je jantarový čaroděj, Tak, my tady dáme tu Kadonovu transformaci, nebo transmutaci. Protože on vyvolá vlastně Manticoru, což je úplně epické. Máte ji sice jenom na pár sekund, ale aj tak je prostě dobrá. Tak, tady dáme obsík, nebo kecám. My bychom tam měli dát pravděpodobně tady nálevnu. To bychom tam měli dát, protože tady je minus 2. A nebo tady vypnout v ní příjme, kolik z ní máme, 4 kila. To asi nám nestojí ani za to. Tak to tady trošičku to tady zveřejníme. Zveřejníme, spořádkujem. No a příští tah bych to viděl, že zaútočíme ještě na ten Nagarond, že jo, abysme se jako nenudili. Tady Halkaldru si zabereme. A my vlastně tady v tom Laureonském lesu můžeme dát... Kolik nám tady zbývá přebytku? Nám tady ještě zbývá docela dost přebytku. A tady nám teda růst. A toto teda potom uvidíme. Tak, s Bretonii můžeme obchodovat. To je paráda. Tak nám to bude vydělávat 200. A z něho budeme získávat 1700, což docela jde. On tady má 22 sídel, jo, tak je to docela chudák, ale stává se. My tady máme 90 provincií. Máme příjem, kámo, jenom 8000, jo, to je prostě peklo. To je prostě peklo. Tak jo, mimochodem byli zničeni přisluhovači chaosu, já jsem to ani nezmínil, protože... prostě na ně zaútočil, jak se jmenuje, Tyrion. Ano, Tyrion z těch, z vznešených elfů. Docela mazec teda. No a my teďka tady máme jenom válečnou smečku chaosu a potom tady máme vlastně válečníky chaosu, že jo, a tady ty loutky chaosu, což jsou tady dole, ještě tady ta jedna armáda, na kterou brzy zaútočíme, jakmile budeme moci, že jo, jakmile budeme naší moci, takže já i tady přesunu úplně, co to nejvíc půjde. A my ten chaos tady má prostě musíme vykopat, protože to je jako tragédie, jak to tady... překonvertovávají. Nic, pojďme na další tah, jdem na to. Tak jo, parádička. Takže pojďme se tak nějak podívat, co se tady stalo. Tady ta armáda, která tady je dole toho chaosu, co nás tady už obtěžuje, tak se přesunula kousek dolů tady. My teda se pokusíme na něco nejrychleji tady zaútočit. Máme tady kopu střelců, tank a nějaké tady ty další věci. Víme, nám na ní nevýjdou pořád tahy, jo. On tady má ještě aj slavné hrdiny nějaké.
No a my je eliminujeme, že? Třeba tady Tyrus Smrtonoš. Paráda, to si zebereme a dáme mu instantně tady úkladná vražda, to tam zrovna nalupem. Dáme mu tady specialistu na poslední level. Tak, očistit od nákazy. Ať tady není prostě nákaza. No a příštím tau pokusíme se tady zabít tady ty harali a tady je ještě jeden. Tady ještě farmon z houbalictva. Velice pěkné. No a potom zničíme tady tohoto sráče, to by mělo být úplně v pohodě, jo, jako zase bych to nějak neprožíval. Tady naše provincie se prostě pořád drží, to je perfektní. My teda pojďme tady zaútočit na ten Nagarondo. Oni se přesunuli z Nagarondu do velké arény. Vypadá to, že už nepočítají moc s tím, že to budou držet nějak. Tady můžeme zaútočit na tady ten, tady tu Halkaldru. To si zabereme. Jak to celé tady máme? Máme zase nepřátelství, ježišmarja. To je toho. Tak. A my si tady dáme hradbiáše. No a s Markusem zaútočíme na samotný Nagarond, že jo? Kill to protect. Tak jo. No a pojďme tam přesunout ten zbytek, že jo? Markus samotný, ne že by byl slabý, ale mu se prostě nechce, jo? On už je prostě starší prostě povaha, jo? A starší povaha, co to nebo? Starší prostě člověk a víš jak, mu se prostě nechce. Výborná práce. O, jedny halapartny nám tady zemřeli. Čumím docela. Tak, obsadíme si to. Provincie naše nepřátelství narůstá, to se stává. Tak jo, v Nagarondu teda máme všechno, že? Tady dáme lamače kamene. Kámo, my tady nemáme ty speciální budovy, jsme prostě zabrali Nagarond jenom protože já jsem ho prostě chtěl, jo. My tam nemáme ani žádné prostě speciální budovy, jak by to měli třeba elfy, jo, nebo kdokoliv jiný. Tak to je hustý. Tak to je hustý. Trvalý místní efekt. Tak to je super, to si určitě dáme tady na tebe. Protože asi už tady nic značího nemáme, že? To už tady na Magičově máme všechno splněné. To je bomba, to je super. Tak říšský generál, dobře. To vydáme tady zizveného generála. Protože si to určitě zasloužíš. Tak, tobě dáme, to je co, to je kněz válečník, dobře tedy, takže tobě dáme divoké oči, ty úplně se jako podíváš kámo a se začne mlátit sám on. A tak, tady dáme hledače nepřátel, protože to je dobrá schopka. No a jo, wow, tady už umírají naše jednotky jo, tak to je dobrý, tady ještě není les, tady toto je tundra, ale tady už je. Tady už je taky tundra, ale je tady daleko větší ten, je tady daleko větší Prejzima. Takže to je prostě blbý, no. To je prostě blbý. Já si myslím, že na tu velkou arénu budeme moci zaútočit i tak. Nám se tady mezi tím doplní pěkně, to bude super. Takže máme Nagarond, jako ani to nebylo nějak moc těžké jako vybojovat, bych si tak jako typl. Jako nevím, napište mi schválně do komentářů, jestli se vám zdálo tady ta bitva docela těžká. Tři armády, kámo, úplně jak nic, jsme ho spoukli. Tak, no. Dobrý, tak tady dáme uklidňující přítomnost, to zní docela dobře. Proslulý vůdce, veřejný pořádek, to netřeba. Tady dáme potom toho nezastavitelného, kámo to už je 35, tady Peter Sattenhoff, tak kámo ten jede. Tak, my se tady pojďme podívat, jestli tady nebude Munk nebo něco takového. Vasily Vardov. Pěkné. Mě by zajímalo, jak se jim teďka propadla síla, kolikátí schválně jsou. Desátí jsou. Takže oni musí mít ještě někde jako hodně silnou jednotku, nebo to už není možné. Tady poškodíme hrát třeba. Za litra. Tak, dívej se, kámo. No my jsme si tady vylevili postavičku, dáme si tady ty hradby. Ničit, máme 10 500 na tah, což je úplně super. A pojďme se tady podívat, kde on teda má armádu, že jo, když je desátý, tady musí mít někde ještě pořádný randál armád, jako, protože jinak jako nevím. Jako tady v té karontkaře, nevím no, jestli by tam něco mohl mít nebo nemohl. Vlastně, tak jo. Tady to můžeme takhle tak vylepšit. Tady to za chvíli už bude taky v kompletku.
To je perfektní. Tak, s touhle s tou armádou jsem chtěl odejít tady do toho Tablheimu, nebo tak něco. A zajít se tam prostě podívat na výlet. S tebou jsem chtěl jít sem. Jdeme se podívat sem. Je jasný, tady je řezník. Zajímavé. A tady je jasný, tady je ta smečka. Dobrý, no, tak se mu asi tady postavíme se samotným císařem. Pojďme se sem zaletět takhle. Tak, v Laureonském lese bychom měli něco postavit, že jo? Tady jsme chtěli tu nálevnu. Chtěli jsme tady taky Singmarovu svatyni, ale ono možná nebude potřeba, protože ten Laureonský les to pěkně udrží. Že jo, to ne, ty neposkvrněné, takže to je super. Tak, jednak tady se nám ještě odhalil vlastně hrad Drakenhof, to hlavní město, to už jsem možná říkal. A tady by měl být Zhuvbar, jasný. Zhuvbar to jsou vlastně města Trpajzlíků, takže paráda. Dobrý, my jsme teďka něco zabrali, ten Nagarond celý, takže my si tady dáme, tady ještě to všechno není na max, takže tady dáme určitě růst. Ať to tady roste, nějaká postava tady má level. Ty tady máš level Arcilektor. Kámo, proč by si stavil z Arcilektory, jo? Já nevím, v čem jsou tady ti týpci tak dobří, jo? Jestli to jsou napůl magiči, nebo co to tady je, jo, jako. On tady má nějaké kouzla, jo? Kde si, co si? Ale nevidím v něm nějak, jako, ten potenciál. Proč by měl být tak dobrý? Odolnost vůči střelám pro... Aha, jo, takhle. On je teda posilovač. On teda... Když má okolo sebe tady ty flagelanty, tak on jim to tady totálně boostuje, se tak na ně dívám, no. To je co zajímavé. A my je můžeme verbovat, já jsem se ani nedíval, jestli my je můžeme verbovat, ukaž to. Nemůžeme. Zvláštní, možná jenom v některých provinciích, třeba tady v tom Aldorfu. To je Říšská garda, to jsou Luminarkové, možná tady můžeme někde, že to tady někde je. Fakt nevím, když tak mi napište, jestli to můžu verbovat jenom za císaře, nebo co to vlastně je, no. To je co za postavu, jo, to je ten Arcilektor, já ti teda dám tady nezasažitelný, ať si aspoň trošičku na tu bitvu jako ready. Protože tady vidím, jak se nám tady hromadí upíři. A tady má zombie draka Manfred, takže to jako, to bude docela sranda ještě. Každopádně, jo, dámy a pánové, to bude asi všechno pro dnešní dílec, jak to tak vidím. Protože jako... Ty tahy teďka to jako to běží jak šnek, jo, takže mimochodem šneci neběží, takže asi tak. Každopádně jo, budu určitě rád, když dáte palec na epizodu, jestli jste ho do teďka ještě nedali. Samozřejmě, jestli ještě nemáte odběr, tak si dejte odběr, no a já se s váma rozloučím a určitě zase někdy, že jo. Třeba zítra, mějte se, čau.